My vás vítáme u dalšího tier listu. Čau, čau. Nejlepší tier listy ever. Adam se tady připravil, protože venku je to fakt totálně, že průtrž. Porter Bridge, jestli já jako spleju Death Stranding. Vypadáš jak ten Bear Grill. Death Strandingu doručuju balíky. Co jsi mi doručil? No co doručuješ teď? Já. Ještě uvidíš. Tier list měsícu. OK. Tier list počasí. Týden zpátky jsem doslova zdechal vedrem. A teď už topím. Jo, ten shift byl ultra brutální, že? Jeden den si byl, a druhý den. Já jsem to, jak jsem tady seděl v té židli, jenom v trenka a hlilo se mě, jak bylo horko. Jo. Jak jsem se třeba 3x za den sprchoval, protože jsem smrděl jak Pokud jste se taky potili a teď vám zima topíte, tak dejte like. A dám tady. Čuzej, Tomáš, taky zdravě. A ty lidi, ty pičo, já poznáváme konečně, ale jsme my. Apríl, duben. Ačko. Dostal jsem někdy takový ten apríl, že jsem těhotná. Babička s dědečkem to hrozně prožívali, takže tím mě vždycky prankovali úplnýma věcma, vole. Mě ráno probudili a počkej, co budu dělat venku na zahradě, to je šílený. A já, malý, víš co, vyběhl a dělám, co? A oni tam, a já, kde? A oni tam, a já, kde? A oni, apríl, a já, že to počasí, jak se říká, že aprílový počasí, že jo? Že máš jednu dobu sluníčko, krásně, najednou chčí je zás, najednou zase sluníčko. No tak to byl začátek tohohle roku, že byl leden a já chodil venku v triku. No. August. Což je srpen. Já vím, že jako děcko jsem neměl rád srpen, protože vím, že pak začala ta škola. Já jsem úplně kámo ten poslední týden fakt vždycky třeba zjistíval trošku. Ale jsou to ještě prázdniny jakoby. Jako jo, tak Bčko. Bčko. Končí to léto, že už se to blíží, že to je za dveřma. A víš, co se taky blíží, co je za dveřma? Vánoce. Doslova za pár dnů. Napište mi nějaké tipy na dárky. Já za pár dnů je 2025. Nemluv o tom. Vánoce tam jsou, Mikuláš tam je, Silvestr tam je, to je vlastně nabitý. Měsíc, to máš vlastně... Amo, prosinec je S-tier. January. De. Prosinec, máš ten pík toho všeho. Máš pík zimy. Revenue v kundě. Přímo, revenue na hovno, vole. Zima je, ale ten sníh není ani takový ten příjemný, že bys to mohl... To takové to bláto, co takové... břečky, hovna. A hlavně, já nenávidím, jak se probudíš v 10 a ve 2 už je tma. No. A je to takový leden, únor, březen. Jsou ty měsíce, které podle mě utíkají úplně nejrychleji. Já jsem teď řešil nedávno s kamošem, že my tady v Česku máme strašně dynamické počasí. Jo, že tady je zima strašná, strašný vedro, něco tak mezi, tornáda tu začaly být z nějakého důvodu, povodně, fakt jako brutální vedra, hoří nám lesy, tady fakt jako máš všechno. To máš jak v té hře, prostě máš tam všechny ty biomy, tak v Minecraftu. Já jsem rád, že nejsou tady země. Pouště nemáme. Pouště nemáme. Pouště nemáme. Ale a země třesení. Česko má jednu poušť nějakou. Fakt. Jo, čum. A nejšířší čas měří 60 metrů. Ty kamo, kolečko. Ale máme tu poušť. To je pláž, vole. Máme tu poušť. Jmenuje se to Vaté písky. Takže January Dčko. February, měsíc lásky. Bčko možná. Asi hej. To je červen, to je můj měsíc, Esko. Červen je actually v pohodě, jako červen bych možná i dal do S. To je červenec. Cčko. To tam ty extrémy. Můžeš zároveň, víš co? Teplo, můžeš jako dělat cestovat. Aktivity, můžeš jako zažívat grilovačky, věci, grilovačky, kámo, sociální věci, bejt s kámošima venku na pivku, chillit, no, prostě, nebo cokoliv, můžeš Fail dělat, jen tak. Můžeš dělat vlastně úplně cokoliv. No a mě vadí, jak prostě jenom vylezeš jenom ven a seš a nemůžeš slity. Dýchat, úplně udělá to mrt. No a kámo, teď venku krásně se dýchá. Je příjemné. Jako teď to je možná trošku přehnaný. Teď je to přehnané. Doufám, že co na to koukáte, tak jste všichni v pohodě a safe. Tak napište, jestli jste v chillu prostě, kámo, u nás nám zatopil už sklep. Březen. To by tam možná Ačko. Ten březen u mě znamená ten přelom toho ledna a února z těch splážek, z toho bordelu. Najednou přicházejí takový ty první teplý dny. Velikonoční dny přicházejí. Jo, a je to úplně, že Hromnice. No, a ta příroda ožívá, víš, to všechno se to probouzí. Kámo, jaro je nádherný. Fakt to příjemný jaro, jak se jdeš třeba na procházku, vidíš, jak to kvete. Jo, to je úplně nádherný. Květen. Estýr. Já tam mám taky narosky, takže se tam musím dát. Star Wars Day. Je to Star Wars Day. Já mám narosky. Můžeš chodit ven a je to na outfity. Užíváš si teplo venku, je ti příjemně, ale máš již co nějaký fit. A říkáš si, takhle by mohlo být celý rok. Jo, přesně. V květnu je to počasí, co si říkáš, vydržel bych takhle celý rok mít jako. November. Já taky možná do Estýru. Jo, asi jo. Listopad totiž vnímám, že je jako marč, akorát obráceně. Že celá ta příroda zase jde do toho spánku, do jde toho, tak... vole. Všichni přímo, všichni dělá takhle, vole. Miluju jakože listopadový barvy. Jsou hezký fotky, hezky se točí. Ano, a hlavně ano. Ještě máš fakt jako ty videa, jsou mají úplně feel. Září, to bych teď dal do dečka za to, jak se teď chová. Tak jako trošku se chová k***a, že? Správ se, bro.
Bro. Mám září dát jako celkem. Já taky takhle bych dal na přelom teď. Ne, takhle bych hodil. No, ale bohužel za ty, za tu vodu jde do... Říjen, je tam Halloween a je to vlastně takový přednástupce listopadu. Ten mám... Je to ještě takové půl na půl, je to ještě takové půl rozkvetlé, půl už to bych dal možná ještě taky do estýru. Já taky, že? Jako, já mám, kamo, já miluju Halloween. Já taky, já taky, dušičky Halloween, mám to rád, mám rád ten vibe, mám rád, že všichni lidi najednou dělají. Uspuky. Jo, takhle, uspuky. Vycházejí hlavně seriály, dobrý filmy většinou, je na co koukat a hlavně máš takový ten moodík, že si prostě, kamo, dáš hezký světla. Měsíce jsou jak Fortnite Seasons, víš co? Jo, jsou, ale teď se to trošku nějak začíná posouvat, že mám pocit, že ty měsíce se posunuli jakoby o měsíc a nesedí teď jmenama. Cčku nemáme nic? Protože měsíce to jsou prostě, buď jsou mid měsíce, dobrý měsíce, anebo úplně na měsíce. Ale jakože když na to tak koukám, tak úplně souhlasím s tím. Jo, já taky. A hlavně, nám klidně napište, jaký je váš nejoblíbenější měsíc. Tier list počasí. Tier list počasí. Lavina. Že laviny jsou podle mě jenom p***ky. Jakože je to pěkný hlediska přírody, když nikde nikdo není. Jo, když nikdy nikdo není, ale to hodnotil z toho, že to prostě... Laviny jsou svině, kámo. Je to hrozný. Be. Takže sněžná bouře, jako ty má actually rád, my jsme líbili jako děcku. Bečko. Ještě jak jsem třeba byl, kámo, v lese na vesnici a začalo sníž, jak ti to takhle v tom, v tom lese všude, jako tak jako... Ježišmarja, teď jsem byl příjemný. Teď jsem mi vybavil vzpomínku, kterou ani nevím, že mám. Jakože jak se v lese, lese sněží jako takový ten hustý sníh, kámo. Ale fakt ten hust je, že fakt jako je bílo, že já bílo, jsem bílo. Dlouho vlastně. Že takový, že ten sníh je takový i fakt jako bílý a takový jemný praškující. Jo, jak obláčky malý padají. Déšť mám rád. Déšť by tečel do dečka, ale když je normální a příjemný. Po takovém tom horku, jo, tak jak je můžeš dýchat, kámo. To, na okna, jak to tak hezky. Ale víš o tom, že lidi jsou jedni z mála tvorů, nebo jakože my máme extrémně citlivý nos na ten déšť. Tak to je možná tím, že to tělo rád dýchá, no, nebo... No, kámo, že ono ten... A ta vůně ještě k tomu jsou nějaký výpary bakterií, jakoby, co reagují na tu vodu, víš co? A náš nos je na to citlivější vodost víc, než žraločí nos na krev. To je random fakty za Adamem. Random fakty za Adamem. Tady máme clouds, mraky, když je tak jako mračno, tak jako S-tier. Hezky, esko, že jo. A tak jako příjemně, jak jsou fakt... Jak je kámo krásný západ, jak jsou červanky, jak je to úplně, že... Já si myslím, že koukat na mraky, když zapadá slunce a je nádherný světlo, je jeden z nejlepších experience, který můžeš mít jako člověk. Na houbách. To vypadá jak obrazy, vole. A jak si třeba říkáš, ty třeba z narandom si říkáš, že vypadá jak Mr. Bean. A ten mrak prostě fakt takhle šejpilej je. Jo, jo, tak nedávno jsme viděli jo, mrak, tu... jak ten ze Star Wars, vole, loď. Kamo, jak jsem třeba schodil do školy ráno a štípala tě ta zima, kamo, do těch líc to bylo nejhorší. Cčko, že takže že tam fakt když mrzne, ale pak přijdeš domů, lesí čají. Že sucho, to bych dal do Dčka. Kamo, sucho je D. Když je příjemně teplo, tak Bčko, no. Já bych dal horko, klidně i do Ačka, když je normálně. To když je normálně teplo, tak kámo Ačko, a možná i když je normálně zima, tak klidně kámo Bčko. Blizzard. Takhle bych to nechal na Bčku spolu. S. S tier. Kamo, jednoznačně. Yes. Kámo, mlha? Není lepší věc jak mlha. Třeba zřídil a byla mlha, já jsem si to užíval, ale bál jsem se, protože jsem fakt jako jel pomalu. Ale mlha je prostě vibe ráno, jak třeba vylezeš kámo ze stanu. Oděláš. A vidíš. A děláš. Příjemný. Jak je to třeba z mlha se drží nad rybníkem, kámo, to je to. Chtěl bych někdy krása. Mít nějak, jakože, představ si schopnost, že bys mohl fakt spavnout do mlhy, jakože ne do mlhy, ale že bys mohl užít to teplo třeba po tak dlouhou dobu, jak chceš. No. A pak z toho odejít a jít třeba někde, kde je zima a byl bys tam tak dlouho, jak chceš a třeba najednou do mlhy bys šel a byl bys v mlze. Fakt, aby si to užil, 8 hodin třeba. Jo. Že ona je jakoby taková rare, že to vlastně, já mám pocit, no, že asi nikdy dostatečně neužiju. Já jsem si jako třeba u nás jako na vesnici, jak jsem užíval dost. Jo, jako jo, ale prostě, že... Fakt někde v jedna chatičku. No, no, a fakt jako se procházel možná i po tom lese, kde s teplým kafem nebo s čajem a dělat. A tam ti vlkoplaci. Takhle, a bude na tebe číhaj. A dělaj. Co je hajl? Nevím, ha, ale dáme to do Dčka za to, jak to zní. Miloval jsem rosu. Vylezl z baráku, bylo léto, vole. Vylezl si z baráku, nebo to bylo volno. Vždycky nějaký. Z rána brzo víc. A bylo úplně, kámo, ten vzduch byl jak, vole, namalovaný. Mm-hmm. A přišel jsi k té trávě a na každý té trávě byla kapička, vole, vody. A já jsem vždycky přišel, udělal jsem úplně. Rukama takhle to projede. Jo, projedeš tu trávu těma rukama, jo. Kámo, ježiš, to je příjemný, chybí mi to. Kámo, je to možná z nejděsivějších věcí, já to, tornáda, no, takovýhle kámo, věci. Já to vůbec nechápu, jakože, že ta příroda udělá.
Že to jsou prostě ty větry, co jdou z jednoho směru a nebo... takový podnebí, můžeš že mít tepelné tornáda. No, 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 no. Ty reklamy těm mimozemšťanům. Přijďte k nám, máme dynamický počasí, a oni. Vy nemáte jednu roční období celou dobu? A my, ne, nám se to mění, a oni. Tak každý měsíc něco jiné. A oni, neříkejte, že máte ještě víc biomů, a my, máme, a oni, ho! Budeme vás vyjebat. A my, ne, a oni, perfektní planeta, a my, ne! No, Sandstorm, dečko. Jak tady vždycky každý rok, písek ze Sahary tady. Sahary? A lidi pak dávají ty fotky, na mém autě to bylo. A někteří říkají, to není písek ze Sahary, to jsou rozprašovače, vlády. Hele, čím snou. Kámo, snou je možná Estir. To je to, jak jsme se bavili v tom lesíku hezky. To je, snou je... Když je dobrý sníh a když je sníh v moment, kdy ho čekáš, tak je to jedna z nejkrásnějších věcí na planetě. Praha, kámo, zasněžená kompletně. Je nádherná. Je úžasná. Ale fakt to musí být ten krásný ten sníh. Dobrý sníh, ne ta břečka. Kámo. Přesně fakt tak. To musí být ten pohádko. Pak je to fakt kůň. Kámo, zasněžená Praha, ty vole, vzal bych si ji normálně. Takhle. Takhle koltáři. Wildfire bych dal do Dčka, tady vidím. Fuj, kámo, Wildfire bych dal ještě níž, kdyby to šlo. Takhle. Ale je hustý, že mám pocit, že nějaký, ne že stromy, nebo stromy možná, že šišky. Oni se vyloženě šířejí těma, vole, ohněma, ta to nechápu. Ta šiška začne tak pukat, praskat, ona vypustí ty svoje věci. Já vůbec nechápu, že se nějaký jako život přizpůsobil vlastně ohním. Že to je vlastně všechno na sebe navázané. No, no, no. Ale... Slít, nevím co je slít, to asi mrhole. Plískanice je déšť, často se sněhem za větrného a chladného počasí. Déšť se sněhem se říká plískanice. A já už to slyšel někdy. Kámo, mě se teď odemklo prostě nejednou a čím. Doslova cítil, jak se v mozku vytvořily nový neurony a nový spojení. No, ne, no, plískanice. Tečko, no. A když prší, vole, ještě chčije, potom kámo vylezeš ven a děláš... A ještě jak to zamrzne, no, tak jo, jak je ráno námraz, jak to klouže, jo, Cčko. I když na Dčku, na tom už někdo uklouznout na tom, na pískání skurvená, ne. A já, vidíš, jak mě hypoval. Kukně, vidíš, jak byla na vrcholu a šla do piče? Storm. Estir. Nahoru jde, krásně. Estir, bousky, já si tady... nedokážu ani představit, no. Jak lidi, na začátku lidi, jak jsme si vytvořili vědomí nějakým způsobem. Oni si říkali, a najednou, a ty jáš, ho! Vem si to, že ty jsi třeba v té době jeden večer nešel pomodlit. A najednou, mrd a ty, mě tornádo, Dečko. Sany tam máme ještě. A sany. Estir. To je takové to jarní sany. To je to má, přímo květen, máj. Thundersnow. Kamo, já si pamatuju, tak mi bylo 6 a ten sníh jsem odplal jako pocak. Jo, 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 jo. Bylo crazy, my jsme měli takhle chodbu prostě vykopanou. Pečko. A Windy ještě. Windy, kámo, bych dal Ačko. Tohle je nejdivnější tier list. Jo. Když jsme to tak jako třídili. A Hylo, nevíme co je, ale má pocit, že to je jako, že to květe a počkat, víme co je Hylo. Jo, jestli to je květení, tak to musíme dát. Kroupy, no tak ty jsou v Dčku, vole, kroupy jdou do prdele, vole. Babička si dávala kroupu jednou do mrazáku. Že prostě fakt, kámo, na zahradu spadla taková kroupa. Takže bez jo, ale píče. Kámo, taky si pamatuju obří kroupy v jednu dobu. Moje babička si prostě dala kroupy do mrazáku a řekla, na potom ne, kámo. Jak na potom? No, ona to ukazovala kamarádka, on dělala, dívejte, co nám spadlo na zahradu. Ale já to chápu úplně, abych si to taky schoval. Jako jo. Prostě. Každý běbne taková kroupa. No to bylo crazy, kam to fakt bylo. Já bych si koupil mrazák jenom na tu kroupu. Na kroupu. Co mi to udržovala? Na celý život. Myslím, jak to potom dědí ty děcka. Typa. Kroupa, já takhle mám... v 90 ten spadla u nás, vem kámo, si. Ale tak to by bylo hustý. Představ si, že ten mrazák by jel třeba 300 let. No a, tak a byla by to kroupa z 90. Taková, ale fakt, ale píči, to fakt byla velká kroupa. No a mám pocit, že mají fotku někdo má na analog vyfocenou. Jak ji drží takhle. No a takže to... ještě tu máme FNA v charaktery. Jich tam je tolik? Já to taky nechápu. Tam je tolik animatroniků, já jsem si myslel, že tam jsou tak 4. Ono to má už nějaké různé lory, že to je ještě před, strašně, po, během, z nějakých televizních show a takový věci. Takže tak lidi, čus.